bude skákat čipky, ne? Bacha na zuby. Hoši, Žekousku. On se bojí? Už skočil. Že bude špinavej, fuj. No pak s ním asi budete muset jít tamhle do hloubky ho spátnout. Nedělej. To se bude bát. Pojď ke mně, Žekoušku. Žekoušku. Bade, pojď sem. Žekoušku, pojď sem. Žekoušku, pojď ke mně. Pojď ke mně. Žekoušku, pojď sem. Pojď sem, Žekoušku. Badíku. Šupak se bojíš, neboj, pojď do vody. Neboj, pomalu, neboj. Neboj, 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 neboj,